Ano. Kuba? Kuba je tam. Kuba, ano. A řekni brambor. Babur. A Klarinko, řekni babí. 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 Mám. Ba. Mám, řekni. Ba. Udělalo ba, řekni mám. Ba. Klarinko, řekni mám. Jak to říkáš? Mám. Mám. Tě. Tě. Ráda. Ano. A ještě kouná. Čí. No, ten čůrámeš. A Klarinka čůrá do gatí. Já. No, je ten čůrá. Tak, no, teď Klarinka. No, ta je šikovná. No, a dej tam ještě tohohle čůra taky. Dej ho taky vyčůrat. No, oni budou čůrat oba. Tak. Je, to jsou šikovní kluci. Ano. Ješiš. A teď Klarinka, tak. Jdi, čikita. Klarinka čůrá. No. To je šikula. To je strašná. No.